minulých dílech jste viděli. Zabil jsem hodně lidí. Je to moje práce. Vlastně mám někoho zabít i dnes. Nepřísluší ti rozhodovat, kdo bude žít a kdo ne. Ach, otče, v tomhle se mizerně pletete. Kapitola pátá. Tobě se to líbí, že? A co? Ta moc. Říkal jsem vám, otče, to s tím... Říkáš jenom to, čemu chceš, abych věřil. Je mi jedno, čemu věříte. Jistě, že není. Proč bys tu jinak byl? Pod hrozbou mě nutíš poslouchat své příběhy. Nejsou to příběhy. Nepochybuji o tom, že jsi to všechno udělal, ale o tom, zda jsi to užíval nebo ne. Řeknu ti, co vidím, když se podívám na tu zbraň a tvrdou skořápku. Vidím malého kluka, který jednoho dne našel tátovu zbraň a přinesl ji do třídy. Uvědomil si, že když se ho lidi budou bát, budou si ho víc všímat. Ta zbraň ti dodává sílu, že ano? Nutí lidi, aby si tě všímali. Řekni mi, byl jsi jedináček? Ignorovali tě a zanedbávali tě? Chtěl jsi zapadnout do společnosti, ale cítil jsi, že nikam nepatříš? Musel jsi být u vytržení, když jsi poprvé zmáčknul spoušť. V tu chvíli jsi měl kontrolu nad všemi těmi zlými skutky, které na tobě byly napáchány. Ale už ti to nestačí, že? Potřebuješ to sdělit. Potřebuješ, aby někdo viděl, jak jsi mocný. Nechceš, abych tě dnes večer zkusil zastavit. Ty už nemůžeš přestat. Nepřestaneš. Protože kdybys to udělal, budeš zase ničím. Myslíte si, že mě znáte? Mýlím se? Všichni touží pomoci. Mýlím se? I vy? Ne, já ne. Teď říkáte jen to, čemu chcete, abych věřil. Říkám ti pravdu. Nejste jediný, kdo si všímá věcí. Taky si všímám. Třeba prázdného pohledu, když mluvíte o Bohu. Co se stalo s vaší vírou? Měl jste ji vůbec někdy? Plánoval jste si takový život? Druhořadý kněz na podřadné faře? Lidi v kongregaci vás určitě vnímají jako silného muže, ale já vidím chlapa, který se snaží omluvit život zasvěcený něčemu, čemu už dávno nevěří. Vím, co vás tady drží. Ten límec dává vám sílu. Bez něj byste byl jen obyčejným chlapem. Osamělým mužem, který si myslí, že zakraje vůni whisky a cigaret mentolkou a kolínskou. Proč mi neřeknete sám, co vás tady drží? Jaký hřích vás připoutal ke kazatelně a donutil vás pokleknout před oltářem, ve který už dávno nevěříte? Ano, mám pochybnosti. A pýcha je opravdu mým hříchem. Máš pravdu. Každý potřebuje být viděn a slyšen. Ale snažím se s tím bojovat pomocí lásky. Zatímco ty nabízíš jen nenávist. Není to nenávist. Vraždíš nevinné lidi. Nezabil jsem jediného nevinného člověka. Vražda je vražda. Občas je vražda spravedlností. Řekni mi, udělal jsi někdy v životě něco dobrého? Přemohl někdy tvůj soucit potřebu ubližovat? Soucit nebyl součástí mého dětství, otče. Takže to není tvoje vina? To se mi snažíš říct? Některé věci jsou neovladatelné. Někdy děláme věci, kterých bychom se sami nenadali. Timmy, jestli nejsi v posteli... Sedni si ke stolu. Hned. Hned! Co chceš? Myslím, že už to víš. Ne. Ne, nevím. Tati? Timmy? Chci, abys šel do pokoje. Běž do svého pokoje. Vrať se do pokoje, Timmy, hned!
Co chceš udělat? To záleží na tobě. Pokračování příště. České znění vyrobilo Studio Bear v produkci Pannonia Sound System pro AXN 2011.